This is my revenge. Paranormal prank. Na mobil. Ty vole, já si asi na záchod skočím, co? Jo? No většinou nejdeš se vystup. No. Teď se už to držím, ty vole. Ty vole, co tam bylo? Kurva. Co děláš? Co je? Ty vole, co to? Ty vole, co to? Co tam bylo? Ty vole, co bylo? Kde to je? Kde to je? Helenka!